Dobrý den, vítám vás na dnešním prvním webináři, který se bude týkat tématu ochrany dat ve virtuálním prostředí. Výlučně se budeme zabývat nástrojem Veeam Backup and Replication. Všiml jsem si, že tady je řada z vás, který už tento nástroj používá. I pro vás tady budou nové informace, protože na konci si řekneme nějaké novinky k aktuálně vydané verzi a také k licencování, které s tím souvisí, a dozvíte se i nějaké informace k promo akcím, které by vás mohly zajímat i stávající zákazníky, nejenom ty nové. Co se týká agendy dnešního webináře, v rychlosti představím společnost, aby jsme se nezdržovali příliš. Bude následovat náplň webináře. Řeknu vám tady i nějaké aktuální informace ze světa IT, které by vás mohly zajímat. Jsou to jenom dva jednoduché slajdy. Pozvu vás na další webináře a seznámím vás s možnostmi, nejenom s kontaktními informacemi na mě, ale i možnostmi, kde získáte vlastně informace, které by vás mohly průběžně zajímat. Náplní webináře bude představení společnosti Veeam, krátké představení samotného produktu, základních vlastností a potom jednotlivých funkcí, které tady budou. Prosím, tady ten zbytek toho programu je, se omlouvám, to je slide z jiné prezentace, která bude dneska odpoledne, takže to už se nás netýká přímo. Co se týká představení společnosti, tak ti z vás, kteří nás neznají, tak jsme česká společnost založená v roce 2005. Od začátku se věnujeme moderním a inovativním technologiím v oblasti ICT. V současné době největší pozornost věnujeme virtualizaci, a to jak z pohledu implementace, tak i z pohledu konzultačních služeb. Jsme partnerem řady velkých významných IT společností, jak si můžete na tom slajdu všimnout. Zároveň se snažíme dělat i nějaké vlastní projekty, jako je projekt VScale, kde si můžete vytvářet virtuální servery, nebo projekt TikTok, což je náš unikátní projekt, kdy jsme vlastně postavili svého vlastního tenkého klienta, kterého zaměřujeme primárně na virtuální desktopovou infrastrukturu, ale je možno jej využít s výhodou v dnešní době i pro terminálové služby, protože tam využíváme výkonu a optimalizace pro vlastně přenos multimédií, který se dneska už i na terminálových službách běžně používá. Jak jsem říkal, našimi stěžejními službami jsou implementační a konzultační služby, zejména v oblasti virtualizace a správy operačních systémů. Věnujeme se externí správě serverových systémů, virtualizaci serverů a desktopů. S tím máme poměrně mnoho zkušeností, ač tato oblast ještě není tolik rozšířená, zejména z důvodu problémů s licencováním. Věnujeme se budování a správě cloudových systémů, a to nejenom co se týká hardwareu, ale jsme schopni vám pomoci i formou nějakého poradenství, konzultací, případně s nasazováním cloudových služeb typu software as a service, případně platform as a service, a samozřejmě to základní infrastructure as a service je postavení toho cloudu vlastně z těch serverů. V podstatě nějaký privátní cloud může být už o dvou, třech fyzických serverech, které máte napojeny na nějaké sdílené úložiště a využíváte tam automatizaci. Takže těmto věcem se věnujeme. Samozřejmě patří mezi to i dodávky hardware a software. A v neposlední řadě, v podstatě, když to celé zabalíme do jednoho balíčku, tak je to dodávka komplexních projektů na klíč od předprodejní podpory, analýzy až v podstatě po správu celého toho řešení. Mimo to děláme i synergický vývoj aplikací, zejména pro ty naše projekty, které jsem zmiňoval. Věnujeme se vzdělávání a školení. Můžeme vám pomoci s přípravou podkladů pro technickou specifikaci zadávací dokumentace pro výběrová řízení konkrétně, to znamená týká se veřejného sektoru, případně pokud čerpáte dotace z EU. Věnujeme se také řízení projektů, a to ať v krátkodobém nebo dlouhodobém hledisku, to znamená, buď můžeme
pojmout jako řízení projekt, který pro vás děláme, to znamená implementaci nějakého řešení, případně můžeme vám pomoci i na vaší straně s nějakou implementací například informačního systému nebo jakýchkoliv jiných systémů, které souvisejí přímo s tím IT. A jsme schopni zajistit i financování projektů. Není to tak, že bychom financovali my, samozřejmě ten nákup těch projektů nebo té techniky a software, ale je to o tom, že spolupracujeme s finančními institucemi, přes které jsme schopni vám s tím procesem vlastně žádosti a následného schvalování pomoci. Působíme vlastně v České republice s tím, že máme několik zastoupení a také působíme na Slovensku se zastoupením v Bratislavě. Víc informací u nás na webu, kontakty. Tady vidíte nějaké vybrané reference. Jsou to zákazníci, kterým jsme dodávali nějaké řešení, případně zákazníkům, kterým ho spravujeme nebo pomáháme se správou. Řada z těchto zákazníků má a provozuje Veeam Backup and Replication. Tak a nyní už se dostáváme k tomu, co vás bude asi zajímat nejvíce, a to je Veeam. Jenom v krátkosti, co se týká Veeamu jako společnosti, tak ta byla založena v roce 2006. V dnešní době je lídrem v oblasti ochrany dat ve virtuálním prostředí, a to bez nadsázky. Skutečně Veeam v tom pojetí ochrany dat ve virtualizaci, v podstatě na kterou se zaměřil úplně od začátku, tak je dneska číslo jedna. To znamená, že pokud uvažujete, jakoby pokud srovnáváte ten dostupný software, který je, tak od Veeamu bude pravděpodobně na prvním místě. Samozřejmě najdou se i výjimky, že by to nemuselo vyhovovat každému, nicméně třeba i to, co bylo proti Veeamu v minulosti, jako byla absence možnosti zálohování na páskové mechaniky, tak to už dneska padlo. Jediné, co stále zůstává, je, že Veeam nezálohuje fyzické servery, ale to se netýká virtuálního prostředí, takže je to skutečně lídr v oblasti té ochrany dat ve virtuálním prostředí. Určitě má silné postavení na trhu, je to společnost, která má kromě spousty partnerů, jako je naše společnost, tak má mnoho zaměstnanců a lidí, kteří se věnují jak obchodu, tak vývoji u nich. Je to společnost, která je poměrně veliká a zatím to jako dlouhodobého hlediska vypadá, že i poměrně hodně odolává nějakým pokusům, případně o jakoby převzetí nebo zakoupení. Takže v tomhle tom je silná, což zaručuje nějaký kontinuální vývoj, který skutečně u toho Veeamu je vidět. Co je u Veeamu zajímavostí a pro vás určitě všechny i výhodou, nejenom pro vás, ale pro nás, pro partnery, je dostupný obchodní i technický tým pro Českou republiku. Je to tým o několika lidech, myslím, že jich je snad 10 nebo možná už víc dneska, což není zase typické pro tyhle ty zahraniční společnosti, že by měli tak silné zázemí v tom lokálním týmu. Nicméně u nás v České republice to je a věřím, že spousta z vás už se s nimi setkala nebo minimálně jste se spolu slyšeli po telefonu, protože oni jsou v tomhle tom velmi aktivní. Jo, takže ten technický tým je samozřejmě k dispozici i pro vás, to znamená, že můžeme vám zajistit s nimi kontakt, můžeme to, co byste případně jakoby nechtěli třeba udělat od nás, nebo co by v našich silách nebylo zcela, tak můžeme použít i lidi z Veeamu. No a teď už k samotnému zálohování. Takže na co se zaměřit při výběru zálohovacího řešení pro VMware? Tady upozorním jenom, že není to jenom pro VMware, ale Hyper-V, i pro Hyper-V. To znamená, ti z vás, kteří mají nebo používají Hyper-V, tak ty můžou použít téměř stejné funkcionality jako ti uživatelé, kteří mají VMware. Jo, tady zase zůstala jenom chybička z jiné prezentace, takže skutečně Veeam Backup and Replication dneska podporuje plně i Hyper-V.
v podstatě jsou funkce, které jsou třeba úplně nové, tak ty jsou jenom pro VMware, ale jde o to, že třeba Hyper-V nepodporuje technologicky samo o sobě nějakým způsobem tu funkcionalitu tak, aby bylo možno to udělat paralelně s tím, takže do toho Hyper-V se ta poslední funkcionalita některá, to vám potom řeknu později, respektive v tom odpoledním webináři se budeme bavit hodně o těch nových funkcích, nebo zejména o těch nových funkcích, takže tam bude i řečeno, co pro to Hyper-V ještě není. Ale všechny ty základní a důležité funkce jsou i součástí zálohování pro Hyper-V. Takže těchto těch pět bodů, které tady vidíte, to je v podstatě to, co nás asi nejvíc zajímá na řešení pro zálohování. Stoková doba zálohování, abyste byli schopni vlastně bez problémů udělat zálohu tak, aby vám nepřesahovala v podstatě přes sebe, nebo aby to zálohování nezatěžovalo produkční provoz. Dneska už se zase nechá řešit pomocí určitých technik to, že i v produkčním čase můžete zálohovat, aniž by to mělo vliv na výkon těch produkčních systémů. Nicméně stále, pokud chcete třeba dělat větší množství záloh během 24 hodin, tak je to zálohovací okno strašně důležitý parametr, protože čím kratší to okno je, tím víc těch záloh můžete udělat a samozřejmě tím menší je zatížení všech těch systémů. Na zálohách asi nejdůležitější vlastností je obnovitelnost té zálohy, to znamená to, abyste mohli vůbec to, co jste si zazálohovali, obnovit. Bez toho je vám záloha k ničemu. S tím samozřejmě souvisí i nějaký proces, který by měl být přítomen, a to je ověřování těch záloh v čase. My si řekneme, jak tohle to má vyřešeno vím. Potom je důležitá celková doba obnovy z těch existujících záloh. V případě, že budete potřebovat něco obnovit a ta obnova bude trvat hodně dlouho, tak to může mít velký dopad na celý ten běh. Nemluvím třeba o jednom souboru, ale může se stát, že byste potřebovali obnovit třeba celý virtuální stroj a v případě, že by to trvalo dlouhou dobu, tak skutečně může dojít v podstatě k pozastavení fungování celého podniku. To znamená, že ta celková doba obnovy z těch záloh je velice důležitým parametrem. S tím souvisí i nějaké možnosti obnovy, o kterých se řekneme, a samozřejmě, pokud máte rozsáhlejší prostředí nebo máte x různých poboček, které chcete třeba centrálně nějakým způsobem zálohovat a spravovat a chcete mít tu infrastrukturu hodně udělanou, tak je důležitá i ta škálovatelnost a snadné ovládání. Tady ten obrázek nám v podstatě shrnuje to, co VM Backup and Replication v sobě zahrnuje. Je to zálohování a replikace, takže to máte dva v jednou, v podstatě produkt a obnova, která jsme si říkali, že vlastně nejdůležitější. Zálohujete v podstatě celé virtuální systémy, ale co se týká obnovy, tak vy jste potom schopni obnovovat jednotlivé soubory, jednotlivé položky aplikací, celé virtuální stroje nebo několik virtuálních strojů za raz. Takže mezi ty základní vlastnosti VM Backup and Replication, budu to asi zkracovat na VM, což bývá často zaměňováno z jméno toho produktu. Produkt se jmenuje VM Backup and Replication, ale pro zjednodušení můžeme říkat pouze VM, protože to je stěžení produkt. Takže jeho základní vlastnosti jsou, jak už jsem říkal, je to produkt dva v jednom. Je to zálohování a replikace v jednom produktu. Důležité je to, že se jedná o funkce, které jsou bez agentů. A to jak zálohování, tak replikace, tak i samotná obnova. I samotná obnova aplikačních položek probíhá bez jakýkoliv agentů. Takže nemusíte řešit kompatibilitu agentů v podstatě s tím systémem. Nemusíte řešit, jestli ten agent vám tam nespůsobuje třeba nějaké problémy a podobně. VM obsahuje technologii VPower, pod kterou se schovává několik různých technologií.
ty důležité jsou tady vyjmenované. Je to instant VM recovery, to znamená, je to možnost obnovy toho virtuálního stroje ze souboru zálohy. Standardně, tak jak by se obnovovalo, je, že vezmete ten soubor zálohy, vlastně vykopírujete si ho, nebo vykopírujete si z toho ten virtuální stroj a pouštíte. Instant VM recovery je možnost, kdy přímo z toho souboru zálohy, bez toho, aniž byste to někam kopírovali, jste schopni ten virtuální stroj spustit. Samozřejmě to předpokládá, že ten soubor je dostupný na nějakém file systému a není uložen na páse, protože tam by to samozřejmě takovýmhle způsobem nešlo. Je tady možnost takzvané virtuální laboratoře, neboli on-demand sandboxů. On-demand sandbox je možnost, kdy vy si můžete nějaké jeden nebo více strojů, které máte zazálohovány, vlastně pustit v ochranném prostředí tak, abyste na nich mohli pracovat, měli úplně stejnou, totožnou konfiguraci jako produkční stroje, které vám fungují a přitom spolu nekolidovali. Řekneme si o tom ještě víc dál. Shore backup technologie je technologie ověření o obnovitelnosti zálohy. To, co jsem říkal, že obnova je jedna z nejdůležitějších věcí, tak Shore backup je technologie, která umožňuje ověřit obnovitelnost té zálohy. Je to strašně důležitá věc. Technologie UR, takzvaně, jmenuje se to Universal Application Item Recovery, tedy univerzální obnova položek aplikací. Tady ta technologie umožňuje bez agentově, jak už jsem říkal, možnost obnovit některé položky aplikací. Kromě samotných souborů, což je úplně základní věc, umíte obnovovat položky v Exchange, v Active Directory, v SQL Serveru a nově ve verzi 7, také v SharePointu. Důležitou funkcionalitou je také deduplikace a komprese těch souborů záloh, tak aby vám ta záloha zabírala co nejmenší prostor, tím pádem, abyste měli nízké nároky vlastně na to zálohovací zařízení, na ten prostor. A jak už jsem říkal, podpora VMware vSphere a Microsoft Hyper-V. Tak v technologii nebo součástí toho Shore backupu je kromě té ověřitelnosti nebo ověření obnovitelnosti zálohy, tak pod tím letním tématem se skrývá i přímý přístup do SAN. To znamená, že vy můžete odlehčit v podstatě tomu zálohování tak, že vyhradíte samostatný fyzický server, na který nainstalujete VM Backup and Replication, připojíte ho do vaší SAN sítě pomocí optických kabelů nebo iSCSI, záleží, jak máte SAN řešenou, a potom v podstatě zálohujete. Ta záloha teče, ta data, která zálohujete, nejdou přes ty servery, to znamená přes ty fyzické servery, které tam jsou, ale tečou vlastně přímo po té sance do toho zálohovacího serveru nebo přes něj potom dál na nějaké úložiště, podle toho, jak to máte udělané. Pro větší řešení je v podstatě tady tohleto nezbytnost, protože si tím hodně ulevíte tomu výkonu těch virtuálních nebo respektive těch fyzických systémů, na kterých běží virtuální stroje vaše. Důležitou je integrace z vSphere a vSTorage API. V podstatě vím, využívá veškeré technologie pomocné, které vám VMware vSphere nabízí, zejména v oblasti úložišť. To samé se týká i Microsoft Hyper-V, to znamená to, co poskytuje Hyper-V neboli Windows Server jako takový, poskytuje vlastně za rozhraní, tak toho VM využívá, aby byl schopen lépe vlastně řešit to zálohování celkově. Co se týká případně nebo takhle, u toho Hyper-V třeba jsou věci, které nejsou ještě naimplementovány nebo v podstatě tam chybí ta funkcionalita, tak vím, se tady s tím letím umí poradit a v podstatě i přesto, že tam nějaká funkce není, tak on umí vlastně, on to implementuje na své straně, takže potom můžete těch výhod také využívat. Není to samozřejmě ve 100%, ale vím, tady tohleto umí a dělá to,
dělal to v podstatě i předtím, když třeba VMware vSphere neměl třeba některé možnosti, jako je ten change block tracking, tak vím stejně, jakoby i to byl naimplementován tak, aby vám zálohoval skutečně jenom třeba ty změny, které tam jsou, tím pádem, aby to lépe řešil. Tím, že ty hypervizory do sebe implementují tyhle ty funkce, tak to samozřejmě pomáhá potom i tomu zálohovacímu softwaru a vím je v tomhletom tím lídrem, který se snaží vždycky využívat ty funkce, které jsou dostupné. No, důležitá, zejména pro uživatele Windows systému, je integrace vlastně s VSS, to znamená, aby byla zajištěna integrita dat těch jednotlivých aplikací, protože, jak už jsem říkal, zálohují se celé virtuální stroje, takže v případě, že vám tam běží nějaká aplikace, která má databázi, mohlo by dojít nějaké inkonzistenci, je potřeba využívat VSS, kteráž to služba udělá snapshot těch dat aktuálních a udělá se konzistentní vlastně záloha toho celého řešení, takže to VSS je velmi důležité. O deduplikaci a kompresi jsem mluvil, důležitá věc pro to, aby ta záloha byla v podstatě co nejmenší zabírala, co nejméně místa. No a ověření obnovitelnosti zálohy je věc, která je poměrně unikátní. Já tuším, že z konkurentů to má snad jenom jeden, co jsem se zatím díval. V podstatě jedná se o to, že vy můžete automatizovaně nastavit po tom, co se provede záloha, tak si nastavíte úlohu, která provede její obnovu, spustí ten virtuální stroj a provede sadu testů s tím, že můžete si naskriptovat i své vlastní skripty, které chcete a na základě toho vlastně vyhodnotí, na základě návratových hodnot těch testů vyhodnotí a v případě chyby nebo i v případě úspěchu, záleží na nastavení, vám pošle informaci o tom, zda ta kontrola prošla nebo ne. Jo, takže vy potom máte de facto jistotu, že když budete chtít ten soubor obnovit, takže to půjde. Nehovoří se tady o tom, že by se v čase od té kontroly dál stala nějaká chyba někde na úložišti, kde to máte a došlo by k poškození toho souboru. Pak se samozřejmě ani tohle to nedá garantovat, ale vy tady máte možnost tuhle tu kontrolu dělat nejenom po tom, co se ta záloha provede, ale i v čase kdykoliv. Takže pokud máte nějakou kritickou zálohu, tak to můžete testovat každý den. Zase k tomuhle tomu automatizovanému testování se v podstatě používá ta funkce toho on-demand sandboxu, to je virtuální laboratoře, kdy se ten stroj obnoví do ochranného prostředí, tím pádem se může pustit i de facto s tou konfigurací úplně originální, kterou má ten produkční systém, aniž by se nějak ovlivňovaly a můžou se tam provést ty testy. Myslím si, že tohleto je hodně zajímavá věc, zejména, bych řekl, třeba pro nějaké databázové systémy. Důležité na tom je to, že vy v tom short backupu si můžete obnovit jakoby nejenom třeba jeden ten virtuální stroj, ale sadu virtuálních systémů, které spolu třeba musí komunikovat, abyste mohli ty testy na tom provést, že vlastně máte tu aplikaci celou, která je složená několika virtuálů, že máte vlastně celou v pořádku a bude možné ji obnovit. Tak tady jenom ukázka toho, jak vlastně ta technologie toho short backupu funguje. Tady, jak vidíte vlastně z toho repozitáře záloh, vy si obnovíte pouze pro čtení ty virtuální stroje, v tom stands-off environment, to je to ochranné prostředí, jak jsem říkal, že oni spolu potom, že oni nekolidují s tím produkčním prostředím, provede se ověření a pošle se report. Jo, takže to je vlastně celá ta funkce. Tohle to všechno běží automatizovaně na pozadí, takže vy se o to nemusíte starat, můžete si skutečně nastavit, aby se tak dělo i podle toho, jak vy potřebujete a není nutnost se tím potom nijak
manuálně zabývat, budete dostávat reporty, takže můžete potom reagovat na případné chyby, které by tam vznikly. No, dostáváme se k obnově. Obnova je to nejdůležitější na tom, když máte zálohu, abyste ji mohli vůbec obnovit, abyste mohli obnovit to, co je součástí té zálohy. Ve Vimu máte možnost zálohu spustit rychle tím, že můžete přímo ze souboru té zálohy ten virtuální stroj nastartovat. To je takové malé kouzlo, že bez toho, aniž byste vykopírovávali v podstatě ta data toho virtuálního systému, tak jste schopni z toho souboru té zálohy vlastně pustit ten virtuální stroj a můžete na něj i zapisovat. A v případě, že potřebujete potom provést, nebo že potřebujete skutečně ten systém jakoby mít obnoven celý, tak potom jste schopni pomocí už jakoby standardních nástrojů VMware vSphere, jste schopni udělat storage migration, nebo jakoby migraci živou toho virtuálního systému na vaše úložiště, s tím, že se vám tam sloučí ty změny a máte v podstatě běžící stroj. Takže v případě havárie totálně nějakého virtuálního stroje, vy jste schopni na pár kliknutí v podstatě provést obnovu, ten systém spustit a na pozadí pustit to kopírování těch dat na úložiště a tím pádem dosáhnete toho, že máte strašně jakoby rychlý akční čas k tomu, k té obnově a ke zprovoznění těch systémů. Jo, je to ohromná výhoda, že vy nemusíte něco vykopírovat. I když třeba v dnešní době ty zálohy ukládáme zejména v tom virtuálním prostředí, kde se zálohují celé virtuální stroje, tak abyste tohle mohli využívat, tak je optimální dělat zálohy disk to tape, v případě na tu pásku, pokud chcete mít archivy. Dneska spousta zákazníků už to ani tak nepoužívá, že by ukládala ty zálohy na pásku, ale odesílá je třeba na jinou lokalitu, což verze 7 Vimu už také umí řešit automatizovaně, jmenuje se to takzvaná záložní kopie. O tom si řekneme později, respektive v odpoledním webináři. Takže každopádně vy máte někde vedle ty svojí produkční infrastruktury dostupné takzvané ty hot backups, to znamená ty nejposlednější zálohy a z toho můžete jednoduše udělat tu obnovu tak, že nedojde vůbec k přerušení vlastně fungování nebo respektive jenom na tu krátkou dobu, než to vyklikáte, než zjistíte, co se stalo. Tak potom je tady ta univerzální obnova aplikačních položek. Takže tam je důležité to, že je to bezagentové, jak jsem říkal, takže nepotřebujete ani pro tu obnovu, nepotřebujete žádného agenta. Všechno se to řeší tak jako zálohování prostě bez agenta. Nepotřebujete na to žádnou speciální licenci. Je to teda součástí, není to součástí edice standard, ale když máte edici Enterprise nebo Enterprise Plus, tak to je součástí v podstatě té licence jako takové. Co se týká, jakoby Vim říká, že umí obnovit v podstatě jakoukoliv položku, jakékoliv aplikace, je potřeba ale počítat s tím, že jakoby jenom určité vyjmenované aplikace to umí obnovit tak, jakože na to má nějakou vlastní mini aplikaci, která to dokáže. Jo. Takže jsou tam vyjmenované aplikace, jako je Microsoft Exchange, Active Directory, SQL Server a jak už jsem říkal, nově ten SharePoint, kde skutečně bez toho, aniž byste jakýmkoliv způsobem museli obnovovat celý ten virtuální stroj, tak vám to vytáhne z té zálohy, vám to vytáhne data, která potřebujete. U toho Exchange, že to může být, je to až na úroveň zprávy, jo, nebo nějaké události. V Active Directory můžete obnovit uživatele smazaného, nebo nějaký objekt jiný, jakkoliv, který tam je, SQL, tabulku, jo, nějaký záznam. Tohleto, je to tam ta granularita jako hodně, hodně veliká a věřím, že tohleto se hodí. Nebavíme se tady vůbec o souborech. Jo? Obnova jednotlivých souborů z těch záloh virtuálních strojů, tak jak jsou, tak to je samozřejmostí. Je tam podpora řady file systémů, nejenom Windowsovských, ale i Linux a Unix typů.
je to všechno popsáno v dokumentaci, jich opravdu skutečně hodně. No a potom ten on-demand sandbox ještě, co jsem o něm mluvil, vlastně o té virtuální laboratoři, tak to už jsme si vlastně řekli, co to dokáže. Je to možnost vytvoření chráněného prostředí, do kterého obnovíte virtuální stroje ze zálohy a můžete je provozovat ve stejné konfiguraci, jako máte v produkčním systému, aniž by se ovlivňovali. To je strašně důležité a můžete to použít pro řadu věcí, jako je ladění chybových stavů, testování nějakých záplat, testování nových řešení, testování aktualizací, upgradeů a podobně. Já vždycky jako příklad uvádím možnost aktualizace Microsoft Exchange, takový ty roll-up updaty, kdo z vás to používá, ale týká se to jakékoliv aplikace, kde třeba děláte update a chcete si vyzkoušet, jak se to zachová, když ho provedete. Takže vy v podstatě si provedete si obnovení toho stroje do toho sandboxu, naaplikujete na to ten update nebo upgrade, provedete ho, uděláte restart, spustíte to, vyzkoušíte, jestli vám vlastně všechno funguje, případně si tam samozřejmě záleží na to, co to je přesně za systém, co k tomu potřebujete, tak si k tomu zase staví virtuální prostředí. Můžete si tam k tomu přidat další virtuální stroje, vlastně, které třeba budou sloužit jako klient, nebo můžete zkoušet odeslání pošty, jo, jak se to zpracuje. Všechno tohle si tam můžete udělat bez toho, aniž by to mělo vliv na to produkční prostředí. Pokud vám to půjde, tak to celý zrušíte, protože to je jenom ta záloha v podstatě, která je navíc jenom read-only, ty změny se propisují potom lokálně, když to zrušíte, tak se všechno smaže a jste v původním stavu. Pokud vám to projde, není problém samozřejmě potom provést de facto tu aktualizaci na produkčním systému. No, tady už je potom jenom nějaké shrnutí o tom, co jsme se vlastně bavili, takže není potřeba to nějak víc popisovat. No a po druhou funkcionalitou, kterou získáváte s tímto nástroji, ta replikace, takže vy jste schopni v podstatě si vybrané virtuální stroje, říkám schválně vybrané, protože vy si můžete zvolit, které virtuální stroje si budete takhle replikovat, tak vy si je můžete vzít a můžete si je replikovat v podstatě na nějakou jinou lokalitu. Jo, může to být klidně vedlejší server, může to být vedlejší dům, může to být jakákoliv jiná lokalita. S těmi replikacemi hodně souvisí některé nové funkce, které jsou ve verzi 7. Jak jsem říkal, k tomu se ještě dostaneme a řeknu vám, to důležitá je tam plán akcelerace, kterou verze 7 přinesla. Jinak, co se týká té replikace, někdy to bývá nazýváno jako smart CDP, to znamená chytrá, téměř kontinuální ochrana dat. Takže tam vlastně dostáváte možnost té replikace on-site, off-site, to už jsem říkal, jo, můžete mezi servery vedle sebe, mezi budovami, můžete mezi městy přenášet, záleží na možnostech, jaké máte samozřejmě, co se týká připojení. Dostáváte to za cenu v podstatě zálohovacího nástroje, nemusíte řešit nic dalšího. Vybíráte si konkrétní virtuální stroje. Kromě podpory WAN akcelerátorů je tady ta WAN akcelerace, která je integrovaná už od verze 7. A můžete se jakoby potom v těch replikách, které máte, tak je důležitá věc, že vy si můžete zvolit takzvaný restore point, jakoby to znamená, do kterého se vrátíte. Vy nemusíte úplně tu poslední iteraci, která tam proběhla, vy můžete si zvolit nějakou předchozí, protože dejme tomu, představte si, že přenášíte si ty stavy jednotlivé v nějakém určitém časovém okně a vy zjistíte, že ale v posledních 5 iteracích, které byly, už se ta chyba objevila, která vám způsobuje třeba tu nefunkčnost. Takže vy se potom můžete vrátit nějakému dřívějšímu bodu obnovy a tím pádem vlastně získáte ten systém funkční. Důležité je tady zmínit to, že se nejedná o synchronní replikaci, ale asynchronní replikaci, která ale je téměř synchronní, prostě máte tady možnost minimální časové okno je 5 minut, nebo
se to může chovat tak, že když ta jedna iterace skončí, že hnedka začne druhá. To znamená, že pak už je to jenom závislé na tom, jak dlouho trvá ta jedna iterace, to znamená to vyčtení těch změn a přenesení na druhou stranu. Jo, tak máte, potom je to téměř kontinuální ochrana dat, jo, proto je to takhle i pojmenováno, protože skutečně je to téměř synchronní, jo, že máte opravdu skutečně na těch dvou místech můžete dosáhnout toho, že máte téměř stejná data. No potom, co se týká zprávy, tak důležité je zejména to, že máte možnost centrální zprávy, pokud máte třeba zálohovacích serverů na více lokalitách, můžete to pomocí jedné konzole, můžete všechny ty systémy zpravovat. A můžete vlastně monitorovat taky všechny ty systémy, což je velmi důležité. Je to v podstatě zjednodušení celé té zprávy jako takové. Můžete využívat automatizaci pomocí SDKčka. Je tam možnost používat PowerShell a nově od verze 7 je taky RESTful API. Takže vy můžete potom vlastně s tím zálohovacím systémem komunikovat i z jiných nástrojů. Nebo si můžete naskriptovat nějaké funkce, nebo potom je to hodně asi pro to cloudové třeba prostředí, vy můžete využívat de facto toho API k tomu, abyste komunikovali s tím softwarem z nějaké vaší aplikace, která slouží pro nějakou automatizaci. Můžete z toho v podstatě de facto zpřístupnit potom informace někomu dalšímu. Je to mnohem jednodušší, než když existovalo do teďka jenom ta možnost využívat ten PowerShell. Tak, tohle to by bylo v podstatě vše, co se týká těch základních funkcí. Jedná se o de facto nějaký výčet velmi teoretický, to znamená bez praktické ukázky. My pro vás připravujeme i webináře, kde budou praktické ukázky, to znamená to, co my tady, o čem tady hovoříme teďka, tak bychom vám ukázali vlastně i naživo. Předpokládáme, že někdy na konci září nebo v průběhu října, abychom rádi takovéhle webináře udělali, abyste vlastně měli k dispozici ten náhled na to, jak to funguje, že se o tom jenom nemluví. Ta teorie je samozřejmě důležitá, pro vás je důležitá třeba pro tu možnost, abyste třeba si to, budete si to chtít vyzkoušet. Vy máte možnost si ten software vyzkoušet, máte možnost si stáhnout vlastně nějakou triál licenci, která je na 30 dní, pokud byste chtěli na další období, je možný nás, mě přímo můžete kontaktovat, já vám zajistím nějakou obnovu toho, té triál licence, pokud je důvod tomu otestování. Ten software je tak, řekl bych, intuitivní a tak jednoduchý na ovládání, že většina uživatelů je schopna tohleto zprovoznit sama, nebo samozřejmě pokud budete chtít, tak vám s tím můžeme pomoct, stačí se na nás obrátit. Pokud byste měli nějaký dotaz tohohle týkající se, chtěli jste se zeptat, nebo jsem na něco zapomněl, klidně pokládejte dotazy, já se pokusím je tady samozřejmě zodpovědět během té prezentace, vzhledem k tomu, že jsem tady dneska opět sám, ale tak nebudu asi schopen úplně během toho prezentování na ně reagovat, nicméně pokud mi tam vzkaz necháte, tak já ho zodpovím, až tu prezentaci ukončíme. Tak a pojďme na to, co je nového ve verzi 7. Já jsem si tady připravil jenom takový krátký obrázek toho, nebo pár informací o těch novinkách, protože novinkami se bude primárně zabývat odpolední webinář, který je o 14 hodin. A pokud se nebudete moc zúčastnit, stačí, když se zaregistrujete a následně dostanete jak záznam toho webináře, tak i případnou prezentaci. Takže to je to, o čem jsem mluvil. Zvu vás na odpolední webinář, který je dneska o 2 a který se bude věnovat zejména těm novinkám ve verzi 7.
Pardon, to jsme tady přeskočili jeden slide. Takže nové vlastnosti. Je to vlastně ta van akcelerace, která je přímo zabudovaná v tom softwaru. To znamená, už nemusíte řešit používání nějakých konkrétních van akcelerátorů, ale můžete už přímo využívat akceleraci, která je součástí softwaru. To znamená, že je optimalizovaná v podstatě pro tu aplikaci jako takovou, zná, rozumí těm souborům, těm datům, které se přenáší, těm vlastně zálohám, tím pádem je mnohem efektivnější a vím uvádí, že dokáže to zálohování zrychlit, nebo respektive ne zálohování, ten přenos mezi lokalitami vzdálenými dokáže zrychlit až 50x. No, samozřejmě otázka je, jak, za jakých okolností takovéhle zrychlení můžete dosáhnout, ale myslím si, že zejména pro nějaké jakoby linky internetové, které nejsou tolik kvalitní, tak by tam mohla být velmi zajímavá efektivita, protože samozřejmě ta akcelerace si dokáže poradit i s těmito stavy, to znamená nějakou chybovostí, dokáže si poradit s rychlostí, nebo pomalostí, respektive té linky a podobně. Co je trošku, jako řekl bych, ne nevýhoda, ale neúplně dobrá zpráva pro uživatele, je, že tady ta van akcelerace je dostupná pouze v Enterprise Plus edici, která je nejdražší, jak si řekneme za chvilku. Nicméně ten, kdo by to potřeboval a komu by to opravdu pomohlo dosáhnout větší efektivity a v podstatě najde tam tu hodnotu, tak je důležité, že ta možnost tady je a skutečně je to velmi zajímavá funkcionalita, která od verze 7 tam je. Vím, to považuje za klíčovou vlastnost té verze 7, kterou přidal. Z dalších vlastností těch důležitých samozřejmě ta sedmička přinesla jako řadu zlepšení. Jo? Řadu zlepšení i toho v podstatě toho, co je zatím, jo, toho engineu, toho samotného systému, který je, ale tady si jenom vypíchneme ty důležité funkce, které pro uživatele jsou viditelné hodně. Takže tou další a druhou klíčovou vlastností, o které vím, hovoří, je záloha ze snapshotu diskového pole. A to je v podstatě možnost toho, že že vlastně ten software spolupracuje přímo s diskovým polem. Prozatím pouze podpora HP diskových polí určitých a vy v podstatě potom využíváte toho, že zase jakoby využíváte jenom toho diskového pole, takže tam máte nějaký offload, tím pádem nezatěžujete tu svoji infrastrukturu. Je tam vylepšené zálohování a obnova pro Play Director, nevím, jestli z vás někdo používá, nicméně nově umí, vlastně vím, zálohovat i metadata těch VApps. To znamená, že následně dokáže obnovovat kompletní celé VApps. VApp je kontejner, který obsahuje jeden nebo více strojů, je na něm definované nějaké SLA, pořadí spouštění těch virtuálních strojů a podobně. Používá se to hodně pro nějaké konkrétní aplikace. Když máte třeba několika vrstvů aplikaci, tak můžete vlastně využít té VAPy pro to, abyste si tam nastavili nějaké chování, jak to má fungovat. Co si myslím já jako velmi klíčová vlastnost jakoby pro mě nebo pro řadu zákazníků, který se na to ptají, protože tady spousta zákazníků, kteří chtějí pásky využívat i nadále, je nativní podpora pásek. Verze 7 podporuje pásky jednotlivé knihovny, virtuální páskové knihovny nebo páskové knihovny hardwareové. V podstatě má komplexní nativní podporu do toho systému. A vy si vlastně můžete potom nastavovat to, že si můžete po záloze udělat archiv, nebo si můžete nastavit úlohu, která prostě jednou za týden vám tu zálohu odlije na tu pásku. Podle toho, jak potřebujete. Ta podpora tam nyní je. Tím přesto, že vím, říkal, že pásky jsou zastaralé a že tam dávat nebude, tak ve verzi 7 to tam přidal. Potom je tady to je ta virtuální laboratoř, o které jsme se bavili před chvilkou, tak která vám z té obnovy, teda pardon, z zálohy, souboru zálohy dává možnost obnovit si ty virtuální stroje. Tak tady vlastně je nová funkce, je to Virtual Lab
pro repliky. To znamená, že vy i, jakoby když replikujete ty stroje, tak z těch replik, protože ty jsou trošku jiné než samotné soubory zálohy, tak vy i z těch replik si můžete dělat ten virtuál a využívat tam těch jednotlivých restore pointů, jak jsem říkal, že ta replika obsahuje těch víc, jako větší množství vlastně těch bodů, do kterých se můžete vrátit podle počtu těch iterací, které tam probíhají. Tak vy v podstatě můžete tohleto využít taky pro ten virtual lab, takže vy můžete de facto si potom pustit na té straně té, na té replikační straně, si můžete pustit ty virtuální stroje a něco si tam nad nima zkoušet, testovat, laborovat s nimi, nebo je zprovoznit do vlastně produkčního prostředí, jo, pokud bude potřeba. Tenhle ten virtual lab pro ty repliky je zatím dostupný jenom pro vSphere, jo, není to tohle IPčko, to je jedna z těch věcí, které jsem říkal na začátku, že třeba ne úplně všechno tam je, tak tohle je věc, která tam zatím není, jo, ale je to jenom podle mě otázka nějaké další menší verze, teď je verze 7, takže až bude třeba 7.1, 7.5, tak už zase ten vím, to tam dodělá, podobně jako to bylo s jinými věcmi, které předtím v tom Hyper-V nebyly a dodělali. vSphere Web Client plugin je plugin do webového vSphere klienta. Webový vSphere klient je od verze 5.1 i ze strany VMware jakoby preferovaný nástroj pro správu VMware infrastruktury a vím do toho udělal plugin, takže jste schopni vlastně mít náhled jakoby do z jednoho, to znamená, z jednoho webového prostředí můžete nahlížet i do i vlastně do zálohovací infrastruktury. Máte tam ten plugin existoval už předtím ve verzi 6.5, ale uměl jenom základní náhled na to, jaké jsou tam joby, jo, nebo jak je to tam nastaveno. Nyní je to vylepšeno, umí to řadu funkcí, jako umí to zobrazovat nechráněné virtuální stroje, umí to dělat nějaká nastavení pomocí tady toho pluginu a podobně. Jo, takže zase jo, víc informací bude odpoledne. No, další vlastností je Veeam Explorer pro Microsoft SharePoint. To je možnost vlastně zase bez obnovy toho stroje si zobrazovat strukturu dat v SharePointu, procházet a prohlížet je. A je tady možnost i obnovy toho, těch položek toho SharePointu, podobně jako to už funguje z minulosti u Exchange Active Directory SQL Server, tak přibyl i SharePoint. Je tady možnost samoslužné obnovy virtuálních strojů a souborů uživatelů, to znamená, existuje tady nějaký způsob delegování, pomocí kterého můžete uživatelům delegovat práva na to, aby měli tu možnost jakoby obnovy. A je tady virtual lab pro Hyper-V, to znamená, není to ten virtual lab pro repliky, ale to, co jsme si říkali, ten on-demand sandbox, ta možnost obnovy z toho souboru zálohy a udělat si ten virtual lab a testovat si na tom, tak ten předtím pro Hyper-V nebyl, byl jenom pro VMware a ve verzi 7 už je to vlastně zpřístupněno i pro Hyper-V. Tady ještě jednou pozvánka na ten webinář odpolední, kde budou zejména ty novinky, o které jsem tady proběhnul. Tak, blížíme se do finále dnešního webináře ranního. Dostupné edice a licencování. Takže přibyla nám od verze 7 edice Enterprise Plus. V levém stoupečku produkt vidíte vlastně balíky nebo software, v kterých je obsažen Veeam Backup and Replication. Buď je to samotný Veeam Backup and Replication, nebo ho můžete zakoupit v takzvaném Veeam Backup Management Suite, nebo ve zvýhodněném balíčku Veeam Backup Essentials, který je zajímavý tím, že je tam velmi nízká cena. Je tam zhruba 70% úspora oproti nákupu klasických licencí, ale je to omezeno maximálně 6 vlastně jakoby licencí, to znamená 6 cháněných CPU o licencování za chvilku na jednu organizaci. Zajímavostí ještě je, že se Veeam rozhodl i pro ten Essentials udělat Enterprise Plus edici, protože to původně v plánu nebylo, protože to tady červeně zvýrazněno, protože když jsme měli prezentaci těch novinek v podstatě někdy před prázdninami, tak de facto Veeam říkal, že ten Essentials nebude mít Enterprise Plus, ale pod tlaku uživatelů to udělal. Je tady ještě edice Cloud, vlastně Veeam Backup and Replication. A to je, já jsem o tom ještě nikdy nemluvil, protože
je to, jako zatím jsem tomu nepřišel úplně na chuť, bych řekl, ale možná, že to někoho z vás zaujme. Ten VMBackup and Replication Cloud Edition je speciální v tom, že on kromě toho, že umí všechny ty věci, které umí standardní edice, tak on umí odesílat ty zálohy ještě do nějakých vyjmenovaných cloudových úložišť. Jo, takže já řeknu příklad, pokud třeba využíváte služby Amazonu, takzvaný Amazon S3, což je úložiště, datové úložiště, tak vy můžete pomocí tohohle toho Cloud Edition backupu, můžete po záloze, kterou si lokálně uděláte, můžete odeslat tu zálohu i do toho Amazonu automatizovaně. Je tam podpora mnoha, nevím přesně to číslo, ale mnoha cloudových úložišť, takže nejedná se jenom o Amazon, jo, je to vyjmenovaná sada. Nicméně velkým rozdílem oproti těm standardním licencím je to, že ta cloud edice se licencuje, nebo respektive platí se předplatným. Jo, takže tam si nekupujete takzvanou perpetual licenci, ale musíte si zakoupit de facto tu licenci na rok nebo na nějaké období. Co jsem to tak jakoby počítal, tak mě to nějak moc nevychází, takže zatím jakoby nevidím moc důvod. Samozřejmě, pokud byste o tom někdo měli zájem, vyzkoušet si to můžete, na to vám stačí triál, samozřejmě, jak už jsem o tom mluvil. Pokud byste o to měli zájem, můžeme vám samozřejmě na to udělat i nabídku. Mně, jak říkám, pokud, ale vyplatí se to v podstatě jenom tomu, kdo by chtěl využívat jakoby toho, že to, ty zálohy bude umět odesílat do toho cloudového úložiště. Jo, jako nějakou formu archivace nebo jakoby toho, že to ukládá jako někam jinam na nějakou jinou lokalitu. Licencování a ceny. Jedna důležitá informace pro vás, pro všechny. Zrušil týry. To znamená, už neexistuje rozdělení licencí per socket, tak jak se licencuje, tak už neexistuje na počet jader. Jo, dřív byly týry, týr A byl od 1 do 6 jader per procesor, týr B byl 7 až 12 a pak ještě týr C byl 13 až 18. Tohle to vím zrušil a ceny zachoval, jako by to byl týr A. To znamená, pokud si nyní budete kupovat obnovu a koupili jste si třeba licenci týr B, tak cena obnovy, to maintenance pro vás bude rovná ceně maintenance týr A původně. Jo, takže dneska už nemáme týry, máme jednu cenu. Ten software se licencuje per socket, jak je tady uvedeno na tom slajdu. Licencuje se vlastně každý obsazený socket, na kterém běží virtuální stroje, které chcete chránit. To znamená, že ve chvíli mám 3 servery, 1, 2 a 2 procesory a na všech těch třech serverech mi běží virtuály, které potřebuji zálohovat. Takže musím celkem 5 procesorů koupit. V případě, že třeba na tom jednoprocesorovém mi běží jenom nějaké věci, které zálohovat nechci, stačí mi 4 procesory. No, protože tam to nezálohu. V případě, že replikuji, tak nepotřebuju ten stroj, na který ty repliky posílám, nepotřebuju licencovat. To je takzvaný replication target, který nepotřebuje licenci. V případě, že bych ale třeba replikoval křížem, to znamená mezi sebou nějakým způsobem, pak už samozřejmě chráním i ty systémy na tom replication targetu, tím se z toho stává takzvaný zdrojový server chráněný a já to musím zalicencovat. Co se týká těch speciálních balíčků, které jsou tady uvedeny, tak to je třeba ten VMBackup Essentials, který se kupuje po dvou procesorech a maximum je 6 na organizaci. Jo, ale tam velké zvýhodnění ceny. Tady to jakoby neuvádím, protože pak jsou ještě balíčky VMBackup Management Suite. Ten obsahuje Backup and Replication a VMBAN, to znamená, je to bundle nějaký, obsahuje i jakoby monitorovací řešení. A ten se licencuje per CPU. Zapomněl jsem u toho Backup Essentials říct, že ten taky obsahuje ten VAN. Jo, to znamená, ale Backup Essentials je balíček zvýhodněný pro menší nasazení a ten VM Management Suite je zvýhodněný balíček, ale už prostě pro nasazení pro
x jakoby serverů pro x procesorů, jo, bavíme se o desítkách, stovkách, prostě kolik potřebujete. Důležitou součástí té ceny nebo licencování nebo cenové politiky je i tzv. Maintenance, který vám dává nárok na upgrade a update a případně technickou podporu od ní. Ten maintenance je výhodou oproti třeba jiným vendorům, že vy, když si kupujete licenci, tak ty ceny, co tady vidíte, to jsou teda ceny základní ceníkové, jo, bez jakýchkoliv slev. Tak součástí té ceny už je i maintenance na jeden rok. Potom, co vám ten maintenance skončí, je vhodné si ho obnovit, abyste mohli upgradeovat kontinuálně. V podstatě je to tak, že ta cena toho maintenance je zhruba, vím, je to myslím pravidlo dokonce, je to 20% ceny té základní licence. To znamená, že v podstatě třeba pro Enterprise edici je jednoroční maintenance 5300 korun na procesoru. V případě, že si koupíte ten maintenance na víc let, tak je tam nějaké zvýhodnění, jo, takže vy můžete potom získat jakoby slevu. Zažil jsem už i situace, kdy zákazník říká, my jsme si pořídili tady nějaké prostředí, to prostředí budeme provozovat 5 let, nebudeme tam provádět žádné upgrady, nic, jo, takže já ten maintenance jako na nic nepotřebuju. Samozřejmě nechá se o tom takhle uvažovat, důležité je ale vědět, že když se tam vyskytne nějaká chyba v tom softwaru, tak pokud jste mimo maintenance, tak už nemáte nárok vlastně jakoby na, nemáte nárok na, pardon, na to, abyste dostali jako aktualizaci. Jo, zase na druhou stranu, pokud vám to bude rok fungovat, tak se těžko asi objeví nějaká chyba potom. To by nedávalo moc smysl. Může tam ale docházet k tomu, že třeba během těch 5 let byste tam dostal nějaký operační systém aktualizovaný, s kterým by to třeba neumělo spolupracovat. Jo, tak vy jste potom samozřejmě schopni si zpětně i tu maintenance dokoupit. Je to s nějakou, oni tam počítají nějaký poplatek jakoby za pozdní obnovení. U VIMu je třeba oproti VMwareu, co znáte, výhoda toho, že u VIMu vy si můžete obnovit, můžete udělat tu obnovu v podstatě bez toho poplatku za pozdní obnovu do 90 dnů od skončení. Jo, takže to je velká výhoda. Pokud byste se na tohleto chtěl někdo zeptat nějak detailně, není problém. Tak, už se dostáváme k nějakým důležitým informacím pro vás. Zase nemusíte si ty linky pamatovat. Protože já vám tu prezentaci poskytnu. Důležitá by pro vás mohla být produktová stránka na našem webu, která je v češtině, web výrobce, který je taky v češtině, mimochodem. Vím, že tady v tomto velmi zdatný a v podstatě ty materiály poskytuje v češtině produktové informace, porovnání jednotlivých edic, novinky ve verzi 7 a podobně. Spousta těch materiálů je dostupná i v češtině. Všechno na jejich webu, případně u nás na webu, my to máme trošku jinak poskládané, takže záleží komu, co bude vyhovovat. Důležité pro vás, co už ten máte, jsou vymyslouci v té verzi 7. Potom často kladené otázky, které jsou dostupné na forech, knowledge base, případně nějaké chyby. A hodně důležitý je licensing portál, ve kterém si stávající zákazníci, ale i ti noví, můžou stahovat licence k tomu softwaru, který mají. A my jsme k tomu udělali takový návod na našem blogu. Je to zpráva licenčních klíčů na licenčním portále, který najdete pod tímto odkazem. Jo, takže tam pomocí tohoto návodu vlastně zjistíte, jak vůbec se můžete dostat k těm vašim licenčním klíčům. Je tam i proces registrace, jak to funguje. Tak co se týká našich služeb v oblasti VIM produktů, tak jak už jsem říkal na začátku, umíme udělat komplexní projekt na klíč, dodávku celého projektu na klíč komplexního. To samé platí i tady o těch službách, to znamená konzultace předprodejní a poprodejní podpora pro vás, analýza prostřední návrh, kalkulaci nabídku, zadávací dokumentaci, respektive technickou specifikaci do zadávací dokumentace, pilotní projekt vám můžeme udělat. Dodáme ten software, naimplementujeme, zaškolíme vás do jeho používání,
a jsme schopni vám pomoct i s jeho zprávou, pokud o to budete mít zájem. Slíbil jsem v programu, že se budeme bavit i o alternativách Vim Backup and Replication. Já jsem přemýšlel v podstatě, jakým způsobem vám tady tohleto podat. Rozhodl jsem se v podstatě potom vám tady jenom doporučit takovou alternativu, poměrně progresivní společnost a jejich produkt na Kivo Backup. Je to, oni jsou velmi specifiční v tom, že vydávají jednu verzi za druhou a pořád to jakoby vylepšují. Mají poměrně zajímavé ceny, je tam velký cenový rozdíl třeba od Vimu, který se samozřejmě postupně asi bude smazávat, protože oni budou se snažit, jak budou přidávat funkce, i zvyšovat cenu, ale začaly poměrně zajímavě. Kdo byste to chtěl vyzkoušet, tak doporučuju. Zejména je to zajímavé pro ty z vás, kteří mají pouze Linuxové prostředí a nechtějí využívat Windows, což je takový, neřekl bych úplně nešvar, ale není to úplně žádoucí pro každého z vás, že se musí ten Vim Backup instalovat na Windowsový systém. Takže to na Kivo se dodává vlastně jako virtual appliance anebo přímo jako software pro Linux. Jsou varianty i pro Windows, jo, má to oboje právě varianty a celé se to ovládá pouze přes webový prohlížeč, jo, což třeba ten Vim nemá, ten má svoji konzolu, tak to je Windowsová a potom je tam Enterprise Manager, což je ta centrální zpráva, o které jsme se bavili, tak ten je na webu, ale tohle to nemá. To na Kivo je zajímavé. Ono s těma alternativama k tomu Vimu je to poměrně složité v tom, že Vim je skutečně jedničkou a když si chcete potom vybrat něco jiného, tak je to vždycky, řekl bych, skoro horší. Ono potom ale záleží na tom, jestli třeba máte nějaké ještě fyzické prostředí a máte fyzické systémy, pak řada našich zákazníků volí třeba to, že dokupuje k tomu svému současnému řešení, který může být Symantec, Backup Exec, Tivoli, Storage Manager, Dell App Asher a podobně, tak si třeba dokoupí licenci, jo, nebo nějakou možnost, aby mohli zahrlohovat i virtuální prostředí. Ty softwary, které jsem jmenoval, to byl jenom příklad, nechci tady nikoho diskriminovat, napadají mě i další, ale prostě jakoby z našeho pohledu ty alternativy, pokud máte virtuální prostředí, je to jasný, tam bych vůbec o ničem nepřemýšlel. Pokud vám jde skutečně hodně a velmi o cenu, tak si můžete zkusit to na Kivo. Z našeho pohledu to není ještě úplně věc, kterou bychom třeba chtěli nějak extra doporučit. Výlučně jedině pak tomu, kdo by opravdu usiloval o tu cenu. Připravujeme na to na Kivo taky nějaký webinář, takže vás potom budeme informovat, pokud by vás to tohleto řešení zaujalo. Jinak je to možnost k vyzkoušení, takže není problém si stáhnout a vyzkoušet. Tak a nyní už aktuální promo akce, tady bych vás upozornil na dvě, které se týkají Vimu. Je to možnost zakoupit Backup Essentials s dodatečnou slevou ještě 5%. Samozřejmě je tam nějaká základní cena, z které máte 5%, plus vám poskytneme taky nějakou slevu, zejména vám, našim zákazníkům, kteří se zúčastňujete i těch akcí, jako je webinář. Je tady druhá promo akce, ta je pro ty z vás, kteří už vlastní Backup Essentials, respektive ono se to dřív, než byla verze, se jmenovalo jenom Vim Essentials, nyní se to jmenuje Backup Essentials. Tak vy tam můžete do konce roku obnovit, takže když si obnovíte když si obnovíte jako na 2 roky, tak dostanete, myslím, 1/4 roku zdarma, když na 3 roky, tak 1/2 roku zdarma. Navíc pro ty z vás, kteří prošvihli jakoby tu 90-denní lhůtu, tak je tam odpuštění toho poplatku navíc. Velmi zajímavá promo akce, mimo ním je teda na Dell Logic, na kterou bych vás velmi rád upozornil. A kdo uvažujete o tom, že byste si koupili diskové pole, tak se na to mrkněte, případně se mi ozvěte, protože ta cena, za kterou ten Equalogic je nyní dostupný, tak ta je skutečně výjimečná. V podstatě dostanete špičkové diskové pole střední třídy za cenu vlastně nějakého entry level diskového pole. Jo? Jinak další promo akce jsou dostupné na té URL adrese, která je tady uvedená níže.
pro vás o ty, co se zajímaví o Vím, je tady ještě možnost, je to čistě akce. Je to čistě akce Vímu, takže to jde mimo nás, abych vás na to jenom rád upozornil. Dostali jsme tuhle tu informaci z Vímu, že když se tady na této URL adrese, kterou tady vidíte, tak když tam v podstatě se vyplníte asi, já nevím, tam 5 položek formulář, tak můžete vyhrát potom vstupenku. Můžete vyhrát vstupenku na VMworld vlastně od VMware konferenci, která se koná v Barceloně v polovině října. Jo, nic za to nedáte. V podstatě ono vás to je jako na vyzkoušení triálu, co jsem koukal do podmínek, tak by to mělo fungovat i pro stávající zákazníky, tak pokud byste se chtěli podívat na konferenci nebo zkusit vyhrát, tak se na to můžete podívat. Jinak věc, která tady v prezentaci ještě není, jak víte, bylo to už v poznámkách pro všechny účastníky. A tohle tady platí. Tohle tady platí výlučně pro účastníky, nikoliv pouze zaregistrované našich webinářů. Tak tento týden pořádáme vlastně. Tento týden pořádáme ještě další 4 webináře s tím odpoledním dnešním a ze všech účastníků, kteří v průběhu týdne budou, tak o tom jednoho vylosujeme, který získá Samsung Galaxy tablet. Takže to ještě jakoby možnost i s námi v podstatě získat aktuální informace, dozvědět se něco nového a ještě navíc můžete vyhrát. Tak jinak pro ty z vás, kteří to třeba ještě nevědí, tak to jsou ty aktuální informace, které jsem sliboval. Jedná se o konec podpory Windows XP, který je ohlášen na 8.4.2014. Rádi vám pomůžeme s ním v podstatě s možností nebo s naplánováním, jak přejít na novější systém, případně vyřešení terminálových služeb, aby se nemuselo řešit vlastně nákup nového hardware nebo upgradeu, protože na starší počítači už asi 7 ani 8 příliš nepůjdou, případně můžeme spolu probrat aktualizaci desktopů, která je taky řešením vlastně tady tohohle toho problému, toho přechodu na nový systém. Případně věřím, že řada z vás ještě XP používá nebo v dalších společnostech, takže je potřeba si se jich zbavit do té doby, než to skončí, protože pak už nebudou vydávány oficiální záplaty a věřím tomu, že i spousta hackerů nebo spousta organizací, které se tím zabývají, tak čeká na to, až tohleto přijde a ty chyby, které tam možná už teďka jsou a oni si to nechávají pro sebe, takže potom budou zneužívat a mohou by to pro vás znamenat potom bezpečnostní riziko. Nejenom bezpečnostní, ale samozřejmě i potom znesnadnění práce uživatelů a podobně u vás ve společnosti. Tak potom rád bych vás upozornil, už se blížíme ke konci poslední 3-4 slajdy. Pokud byste měli zájem dostávat informace od nás z určitých tematických okruhů, které si můžete vybrat, týká se to, je to nějaký obecní informační newsletter, jsou to promo akce, webinář, najdete to na webu, na tomhle tom odkazu, můžete se kdykoliv odhlásit, kdykoliv přihlásit, kdykoliv odhlásit, můžete si udělat změnu zasílání, to znamená, můžete si změnit ty tematické okruhy, které vás zajímavé. Je to velmi jednoduché, prostě zadáte e-mail, nic jiného nemusíte zadávat, vyberete si tematický okruh, až vám přijde e-mail, ověříte ho a budete od nás dostávat newsletter. V případě, že už nebudete to chtít dál dostávat, tak to zrušíte. Potom další jakoby potom pasivním přijímáním informací si můžete pomocí RSS. Já dneska využívám čtečku Feedly.com, která je nástupcem Google Reader. Je to jednoduchá věc, přihlásíte se k odběru, máme v podstatě zase rozdělené sekce podle informací, které by vás mohly zajímat. Případně přibyla tam i možnost, že máme agregovanou formu, takže tam dostáváte vlastně všechny ty zprávy chronologicky, jak jdou v čase. A můžete vlastně libovolně si ty zprávy číst, když budete mít zájem, jestli se neděje něco nového a
vlastně takhle získávat od nás ty pravidelné informace. Potom, pokud byste měli zájem, a já bych vás o to rád požádal, měli byste zájem vlastně vybírat si témata webinářů, které pro vás připravujeme. Teďka to děláme na základě toho, co si myslíme, že by vás mohlo zajímat. Tak můžete vyplnit dotazník, který je dostupný tady na té adrese URL dole, případně to z toho QR kódu, a můžete nám tam vlastně vyplněním toho dotazníku říct, co by vás zajímalo. Je tam na výběr x různých témat, které jsme zvolili, je tam možnost i vepsat něco, co by vás zajímalo, a my to pro vás rádi připravíme. Tady je pozvánka na ty webináře, o kterých jsem mluvil, dostali jste to všichni do e-mailu, takže už to máte, takže to je jenom taková rekapitulace. Dneska odpoledne jsou ty novinky ve verzi 7. Zítra budou poměrně zajímavě uživatelská zařízení ve firemním prostředí. V tom konceptu se říká Bring Your Own Device. Zítra odpoledne potom budou firewally nové generace. Budeme se tady bavit o produktech Dell Sonic Wall, které jsou v tomto směru hodně zajímavé. A ve čtvrtek si ukážeme novinku od Dellu. Je to Dell Vertex, je to v podstatě krabice, v které máte až 4 fyzické servery, včetně diskového subsystému, a to všechno v jedné krabici. Poměrně hodně zajímavá věc. Důležitá na tom je cena, která je tam velmi, velmi zajímavá tady u tohohle toho řešení. To je pro tento webinář všechno. Já vám děkuji za pozornost, zejména těm, kteří vydrželi až doteď, protože jsme to natáhli oproti původnímu plánu. Odpolední webinář se pokusíme zahájit včas, tak aby jsme zbytečně neprotahovali. Doufám, že vás informace, které jste dostali dneska, zaujaly. V případě, že vám tady něco chybělo, můžete nám samozřejmě poskytnout zpětnou vazbu, za kterou my budeme moc rádi, a na základě toho i upravíme případně tento obsah toho webináře nebo i dalších webinářů, a budu se s vámi těšit na shledání u dalšího webináře. V případě, že budete mít jakékoliv dotazy, ještě můžete pokládat, já tady chvilku budu, jenom teďka vypínám nahrávání. Mějte se hezky, nashledanou. Thank you.